Herní zážitek při sledování kanálu Showpad vám přeje herní magazín youzone.cz. Pavel, a dneska se budeme bát a budeme srát ješky, protože si zahrajeme hru, ve který nás prej bude honit nějaký bitcher z Diabla s motorovou pilou do prdele. No a když už tady dám motorovou pilu, tak je to, dámy a pánové, totálně prdeli. Takže se do toho pustíme, dáme si trošku. Tak toto necháme, dáme si amatér, protože amatéra to by byl velký průser, bychom chcípli hned na začátku, musel jsem si k tomu vzít, dámy a pánové, moji kšotovku, protože hororové hry bez kamery, to by byl velký průser, to je jasný. No, vůbec, ještě jsem to nehrál, tady save game mýho kamaráda. Vím, že jsme nějaký detektiv a musíme vyřešit velký masakr v jakýsi nemocnici. A pak budeme muset řešit to, co možná nikdo před námi řešit nemusel, dámy a pánové. Já totálně miluji hororovou hru a tady tu hororovou hru mi doporučil jeden kamarád Vader z best4u.com a říkal: Pavle, do prdele, zapni toho kompa a začni hrát tady tu pecku, protože lidem se to bude líbit. Lidi si přeju, aby si hrál hororový hry, protože si velký prase, protože jsem velký prase, tak jdu. A k tomu jsem si přivolal i mýho prasomuta. Showpain prasomut, jako vždy u hororových her tady. Škoda, že tady dneska se mu není Amina, je venku svině jedna. To nevadí. Každopádně jsme tři detektivové, jeden je totální sráč, který se právě připojil k policii České republiky, dámy a pánové. Druhej, to je ten Aziat, to je velký frajer, no a pak jsem tady já. A jdeme vyřešit případ u nemocnice. Ale co se tam všechno posere, tak to vážně netuším. To vážně netuším. Nemám tady ani pití do prdele, jsem si nevzal, no pití jsem si nevzal, to je velký průser. Tak dělejte, já už si nějakou pořádnou action. Jinak ukážu vám to, po čem jsem dlouho toužil, dámy a pánové. Tady ta myška je teďka můj nejlepší kámoš, nevím jak to vidíte, ale tady to je teďka můj nejlepší kamarád, moje nová milenka, dámy a pánové. Ale všichni jste rozhodně viděli fotky v minulých videích. No, docela mazet, nevím, co se tady posralo, ale každopádně se to muselo kurevsky posrat. A já mám plný trenky, dámy a pánové, mám plný trenky. Vždycky, když hraju hororovou hru, pořádnou atmosféru, tak sem přijde moje babička, řekne: Pavle, prosím tě, můžeš mít vysypat koš? Nebo: Pavlíku, pojď se najíst. Tak doufám, že se teďka babička nepřilítne. Takže jsem se těšil a bádal jsem potom, jakou hororovou hru mám pro vás připravit, kterou si mám zahrát. A prostě takovej styl Resident Evil 4 mi přišel jako dobrý nápad. Takže chapter 1. Pojádáme se po nějakých důkazech. Co vládá? Zatím tady vidím možná tak hovno, ale... A ambulance, dámy a pánové. Ambulance Chomutov. Dámy a pánové, tam bych nechodil, tam jsou prasata, ty vás všichni rozkubou a nadělají z vás, no, další prasomuty. Ale já tady nejsem o to, abychom tady... Dělejte, vy šulini. Jel jsem, kámoše, i na grafika, dámy a pánové, vypadá úžasně. Akorát jsem si to měl trošku roztáhnout, tento obraz, no to nevadí, budeme to hrát takhle. Já jdu napřed. A fuj, asi tam něco smrdí, dámy a pánové. Zase mám něco v oku, vždycky když natáčím. Tak mám něco v oku. Dobrý kalibr, dobrý kvér. Kámoš říkal, ty vole, hodil mi tam velký prasy, mi tam hodilo s motorovou pilou, kámo, totálně jsem chcála srališky. Já jsem zrovna byl v práci, doritě, tak jak to mám vidět, kurva drát? Nějaký prase ho tam měl s motorovou pilou. Mě tady žádný prase rozhodně teďka nehoní, ale doufám,
Tady byli krvaví žně, tady měl někdo krámy, dámy a pánové. Did you hear something? Nechceš mi něco říct? Krvaví žně. Someone alive in here. Hej, co děláš? On se na mě normálně hnul. Samhle mám jít. Někdo asi živej nejspíš. Are you injured? What happened here? Can't be real. Can't be real. Impossible. Ruvik. Ruvik? No to je Ruvik. I've got him. Ruvik. To jsem někdy slyšel, to mi taky do prdele říkal. Stál tam nějaký Ruvik? Ale vůbec nevím, kdo to je. Mám se jí podívat na záznamy z kamery. Jaký je Ruvik? Já to nechci přeskočit, já to chci vidět, to je nějaký asasin, ne? What the hell? To mi připomíná toho frajera z Blade a trojky. Aha, tak to je ten Ruvik, dámy a pánové. To je to, o čem ten kámoš mluvil. No a teď se dozvím, že jsem mi zdal nějaký trapný sen jako v každý hře. Já se musím podívat, kolik je hodin, abych zase nenatáčel hodinu, pak by se na to debilní video nikdo nechtěl koukat. 16:06, dámy a pánové. Výborný čas. Cáká země krevička. Ty vole, krysa, potkám. Nazdar. Jsou good time lavinit. Tak ne, nechce ke mně do bříška. Ty vole, nějaký krvavý, že tady zase měla, nějaká čupka měla zase krámy. Co dál? Pěkný opasek, kámo. Ooo, pane bože, to je to prase s tou motorovkou, určitě. To je to prase s motorovou pilou z Diabla. Mám se koukat doleva, ale já tam nevidím, mám mu tam jako kucha. Do prdele, něco mám v oku. Jej, ty prase. Hovno vidíme, ale sama krev tady striká. Dělej, Lizorik, hej, máme se hejbat, máme chytit nůž. Dělej, kámo, šapni ten nůž. Pojď to dáš, kámo, já ti věřím. Ještě jednou, pojď, ser na tu mrtvolu. Ty vole, ještě. Dobře jsme to dokázali. Rozvízni si ty nohy, čum ty jak spadne. To ale vůbec nevadí, on to přešije, dáme, panové. Vedni se ty prase. A tady někomu bolí žebírka. Co mám dělat s tím prasou mu ten tamhle? Aha, takhle chodím potichu. A to už vím taky, že se vám cetrlo. Jdeš pryč, kámo. Dobrý, ale furt máme to v oku. To stíhám. Dobrý. Sebrali jsme klíče. Asi se nejspíš musím vrátit. Tak, ale teďka kam? Vy si myslíte, že jsem to už hrál, že vím, co mám dělat, ale vážně jsem to nehrál. A ne, na let's playerové hry, které chci hrát, se nekoukám, protože to bych potom nemusel vůbec hrát a natáčet pro vás, když bych znal celý příběh hry. To je prostě náhoda teďka, no. Napadlo mě jít zpátky doleva. Já vždycky říkám u hororových her, choď doleva. Zajímavý zvuk. Zajímavý zvuk. Zajímavá atmosféra, seru ješky, mám strach. Mě zajímalo, kde ten kámoš vzal tu motorovku. Hele, tady je past. Jak se tý pasti mám vyhnout? Aha, to je schválně udělaný. Ty jsi idiot. Už vím, kde vzal tu motorovku. Drej, vole. Drej, kámo, drej. Oh, dobrý, no. Utíkej.
Honí mě babička, vole, vetřelec mě honí! O, do hajzlu! No a co jsi teďka udělal, vole, co jsi s tím vyřešil? Aha, ten velký prusom obo mě hodil nějaký... O, to jsme zvládli na jedničku, dámy a pánové, pokus číslo jedna nevyšel, ale... Určitě pokus číslo dva vyjde na 100%. Jak můžu utíkat, když ten Šulin mě řízl? A tady se musím skrčit, nebo mě to... To nemůže nějak vohcát? Nejde no. To je trapný, ale já jsem na tu pas přišel ještě dřív, než se něco posralo. A nemůžu tu pas dát do prdele. Jo, ono se utíká takhle, já jsem vůbec celou dobu neutíkal. Ty vole, tak já jsem byl rychlejší. No tady ta hra mi začíná kurevsky srát. Tady ta hra je naskriptovaná, takže můžete být sebe méně rychlejší, ale prostě se to dokáže rejt rejt. Dělej, spadni dolů, dělej, do vomáčky, ty vole, co to je? To je nějaký střeba, ty vole, o, do prdele, doprava, co teď? Au, au, au. Auto musel bolet. Výborně, vůbec. Samá krev, dámy a pánové. Tady někdo škubal prasata. Tam muselo být hodně ženských, kurva. O, nevadí, no. Vylez ven ty šuly, ne? Tak, výborně. A to musí bolet. Hochu, ty musíš trpět jak pes. Tak asi tady zákaz tu puseru na to. No, docela jsem vám hal, když jsem říkal, vždycky chodím doleva. Teď jsem chtěl jít doleva, musím jít zrovna doprava. To prase je asi na mě kurevsky nasraný, protože jsem mu utek. Zatím velmi zajímavá hra, strašně se mi to líbí, akorát je prostě pruser, že náhodně jsem to udělal rychle, aniž bych se potýkal s nějakýma problémy, nějakými problémy, takže jsem se vlastně u toho začátku ani nebal. Což u jiných horových her, třeba u Outlastu, jsem se na začátku málem posral. Space pickup, nějaký dokumenty. Seberu. Aha, zamčeno. Prdele. Tomu nemám klíče, tomu taky ne, to je v ryti. Tak co teď? To bude zvědavý, Borčák, budeš s jednou nohou líst nahoru. No jo, má problémy. Tu motorovou pilu bych chtěl do práce, kdyby mě nasral šéf, tak bych mu trošku rozřezal prstíky. Potom prstíky u nohou, nakonec uši, nos. Možná i pusu, aby zavře hubu, ale nechte si to radši pro sebe, nebo mě z práce vyhodí a budu mít po ptákách. Pak bych si nemohl koupit novou myš. Máme další dokumentace nějaká. Taký Šulin, mě tak zajímá nějaká dokumentace do prdele, na to ti seru. Stejně bych přeložil hovno. Zase vyvoláme nějaký alarm a budeme v prdeli. A checkpoint. Chlapi, jak je tam checkpoint, tak je to v prdeli. To je jasně, to je předem daný. Checkpoint rovná se velký pruser. Nějaká lékárnička nebo něco takového asi není, což je...
Anybody here? Nothing. Jinak vy mi napište určitě komentáře, jaký názor je váš na hororové hry na kanále Showpain a jak se vám líbí tady ta pecka. O do prdele. Ty vole, kam si mám vlíz? Schovám se do skřínky, to je jediný způsob, jak asi přežít. O, do prdele! Do prdele, kámo, já nic! Kámo, já nic! Bojím se jak svině, že mi rozseká. Ty jsi krásný. Tak co uděláš, ty prase? No neuděláš nic, protože jsem schovaný, vole. Ty nemůžeš vidět. Tak co uděláš? O, chlapec se rozhodl, že to tady zničí, doufám, že nebude chtít zničit. Tady ten box, ve kterém jsem schovaný ze stylu Metal Gear Solid, Solid Snake. Už jsem myslel, ty, už jsem myslel. O chvíli počkám, až se trošku uklidní, nevím kam běží. Jo, jasně, s mezerníkem se budu koukat. Tak ani se ke mně nepřibližuj. Ten bukvičák na mě přišel. Pojď to dáš, ty vole. Ty vole, já jsem to dal. Hlavně zdrej, nezastavuj se. Nezastavuj se, protože to prase nás stejně najde. A do prdele, zdrojí, kámo, zdrojí! Pojď, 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 to dáš, to dáš, to dáš! Pane bože, co děláš, ty jsi střevo, stávej! Exit! Exit! Haha, vyhul mi! Přemožili jsme velký prase z Diabla. Ne, v prdeli. Já jsem taky prdel, že mi stoupá adrenalin na štrinkách. No. To bylo dobře, podplivni si, kámo. Ani doutníka nemáš, to je prdeli, viď? To já taky ne. Tady mám vícerojky prázdný, to jsem dopad. Dobrá písnička. Aha, to byl začátek hry, to jsme ještě ani nezačali, to byla taková předehra, takže teďka to rozhodně bude stát za to. Dobrá písnička. Nejde to přeskočit. Tyhle sami Nakamura.
Tak. A už nekulhám. To je zajímavý. Vyšel jsem z toho, z výtahu a už nekulhám, dámy a pane. Ani nemám na sobě krech. Klidu. Aha, já mám utíkat. A měli jsme se dostat do exitu, aha. Holy shit! Mrakodrapy padaj. A dělej zdrej, ne? Ty vole, šlápni na to, kámo! Dobrej slideshow. To byl ten reboot, nebo rybu, nebo... Jste mi nezdal nějaký sen, protože to je divný. Pojď, to dáš, kámo. To dáš, vole. Lopol. To je ten rybik, by mě zajímalo. Zajímavá katastrofa, vůbec nevím, od jakou katastrofu jde, ale celý město prostě padá jak švestky. To je jasný, že ti nebude fungovat rádio, když je celý město v prdeli. Celý New York, nebo co to je za město, já ani nevím, komu to takhle nevypadá, komu to je větší a hezčí než New York. Ty vole, on tady zase. Oh shit, co to je? Tak teď jsem zvědavý, vole, co se všechno stalo, protože tady ten jump roku jsme nemohli vyhrát. Dámy a pánové, tady to byla první kapitola z této brutální hororové hry, tady z té pařby, kde všude stříká krev a všechno to smrdí jak sračky a ženský si v tom hodně velebějí. Pokud se vám video líbilo, zanechte odběr, like nebo komentář, ty nejlepší komentáře budu ukazovat v nových videích. No a pokud tedy chcete, abych pokračoval u této hororové série, musíte dát like, podpořit mě. A u dalšího videa ze Shopin kanálu se na vás těším, čau, mějte se.